Tap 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 tap. Střihově z Overgrowth. Nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Jo, krásné to hory. Jdu vyšplhat na hory. Já to přežil! No! Roluj, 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 roluj! Oh. Šikmý povrch. Doufám, že neklouže. Ne, je to dobrý! Kurva! Ještě, že to je bez krve. Kurva, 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 kurva. Můj cíl. Přeskočit z tohoto na támhleto. Krok 1. Mít pořádný rozeběh. Krok 2. Skočit přibližně v těchto místech. Krok 3. Realizace. Chci boj? Chci boj? Já? Já? Nasranej králíček? Já? Boj? Au! Ha, dostal jsi to. Kam utíkáš? Srabe! Spáchal sebevraždu! Jdu za tebou! Ale já to přežil. Ty brďo, to je vejška. Ale já to se běhnu. Jo, jo, běž, králičku, běž, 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 běž. Dobrý, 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 už budem skoro dole, už budem skoro dole. Oh, sakra. Říkám, kámo, vychladni, teď je to úplně v pohodě. Prosím tě, prostě se natáhni a pohoda, klídek, nic se neděje. Že si spadnu, tak si spadnu, no a co? Teče ti krev, neteče, tak co má sakra bejt? Mé jméno je Králičí asasínek. Plyšový. Mé jméno je asasín. A asasín, jak všichni víme, nekrvácí. Vidíte tamhle toho nepřítele? Maminka mi vždycky říkala, když uvidíš velkého medvěda, králíčku, plyšový, tak si vždycky lehni. Doufám, že to s králíčkama funguje to stejně. Lehnout, lehnout. O, na sebe, o. Jo, tak to se mi vážně povedlo. Hele, kámoš. Na kopec vždy opatrně, protože ať už jste asasín nebo ne, tak zakopnout. Ne.
nemusí dopadnout dobře. Nicméně, jak všichni víme, tak asasín na rozdíl od ostatních nekrvácí. Jo! Krásný to monument. Zdali se na něj dá vylézt. Jdeme na to. Výprava postupuje zdárně kupředu a já jsem si musel dát pauzičku. Roluj. Haha, vesmíre, zabral jsem si ten nejlepší kámen na ležení. Bé. Sexy zadeček. A co teprve ten ocásek? Vstávej, lenochu. Lup. A sakra. Nepřítel. Pojď. Pojď. Au, au, au. Hojzdle. Čity. Tak pojď. Tak pojď, uklidím tě, ať tě maminka nevidí. Čichám, čichám, nepřítele. Hlavně tiše. Tak, pohodička, zatím mě neviděl. Parchante, kam jdeš? Oh, ještě, že mám kosmodisk. Nový pokus. Nepřítel, nepřítel, nepřítel. Hezky v klidu. Pohoda, ten králíček přece ne. Oh. Ne, on mě viděl. Ne. Ne. Lehni. A sakra. Nech mě. Nech mě, nech mě, nech mě, nech mě, nech mě. Nech. Au, nech mě. Nech, nech. Co děláš? Au, hajzle. Nový boj. Pojď. Hoj. Nový boj. Oh. Ne. Pojď. Dopr. Nový boj. Ne. Oh, co to bylo? Ne. Nekoukej tak blbě. Jej. Ty máš problémy měsíční, co? Tak nic. Stáváme, miláčku. Kurva. Miláčku. Miláč. Mrde. No, co? No, no pojď. Utoč. Co děláš? Co? Jau? Tak tohle ne. Ty parchanta. Máš štěstí, že tady není močící tlačítko. To je výstřel. Kam až to lítá? Ha, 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 to jsem ho zdolal, jsem to ale chlapácký pes. O bože, já jsem odkrvl. Tak jsem tady. Co by se tady dalo dělat? Kurva, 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 kurva. Krvácej, zatímco tě táhnu, krvácej, zatímco tu vládnu, krvácej, zatímco výhru schrábnu. Ne! Haha, ohodil jsem tě. Winning! Nikdy jsem si nevšiml, jaký máš krásný zadeček.
Pojď ke mně. Dva nepřátelé, cíl, zabijte potichu. Do prdele! Co čumíš tak blbě? Sebně... Tak něco. Moji! No, co? No, tak pojďte. Mrtvej, haha, mrtvej, co? Au. Neumřu. Ty umřeš. Jo, vyhrál jsem. Jo. Ne. Jo. Ne. Na co tak blbě čumíš? To tady člověk, tedy králíček, nemůže ani ležet? Hm? Mlčíš, jo? Tak víš co? Kurva. Ha, nepřítel. Už jdu pro tebe. Jsem tady, čau kamo. Padej dolů. On to přežil. Tak to ne. Kam Jož další. Pojď, bojuj jako chlap. Nebo teda králík. Nebo chlapský králík. Vyhrál jsem. A skoro to bylo. Jsem tady. Boju. Kurva. Ne, lehnout. Vstát. Lehnout. Vstát. Vstávej, Marťo. Nenápadně. Hele, čumí do zdi blbec. Hele, jak čumí do zdi, budeš zabit. Potichoučku. Ne. Já jsem říkal potichoučku. Kurva. Ši. Ija, pam. Lehnout. Vykrátce zmrdi. Dva nepřátelé. Nebyly by nějaké zbraně? O, díky, to ani nemuselo být. Povídám ti, pojď dolů. Povídám ti, pojď nahoru. Povídám ti, pojď dolů. Povídám ti, pojď nahoru. Povídám, pojď dolů. Pojď nahoru. Hodím po tobě rýku. Kecáš, že byle. Vedle. Bojuj. Jaj. Já jsem velký pes. Rof. Ha? Napoč. Na. Au. Pích, vole. Pích jsem řek. Ha? Kde je teď frér, co? Tak pěkně. Kurva. Ha? Ne, pích, vole. Pích. Ha? Mám píchat, vole, au. Au, mě to seklo do mažičky. Au. Mě to seklo do pindíka. Oh. Ha? Ha?
Ve píchle, ha? Pích, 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 au. Pích, pích, au. Pích. Ha, vypích jsem tě. Jo. Jo, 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 jo. Já vám velice děkuji za sledování a budu se těšit příště.